Vedení Rožnovské radnice se potkalo se zástupci firem a společností působících na území města. Během snídaně s podnikateli se v sále hotelu Horal mluvilo také o dopadu koronakrize na ekonomiku a zaměstnanost. Město zadalo odborné firmě vytvoření průzkumu aktuální situace. Obecně jsou průzkumy na republikové úrovni, se říká, že 1/3 domácností pocítila vliv recese z hlediska výše příjmu, takže samozřejmě u vás to bude výraznější, protože samozřejmě ten recesický dopadá více na tu Moravu, než třeba na ty česká města, na Prahu, na to okolí. Obecně nezaměstnanost v Rožnově byla vždycky obecně vyšší než ve Zlínském kraji, nicméně teďka je to zarovnané. Ten dopad recese je teda na celý Zlínský kraj a třeba v porovnání s ostatníma městama blízkýma má podobný vývoj jako Frenštát, ale třeba Kopřivnice je na tom daleko hůř, protože tam je zaměřeno především na automobilový průmysl, který tou recesí je postižen daleko více. Průzkum probíhá od začátku června a osloví 50 podnikatelů i firmy na území města. Jeho výsledky budou zpracovány v září a ukázat má, jak podnikatelé vnímají podmínky pro své podnikání v Rožnově pod Radhoštěm. Zaměřujeme se primárně na to, jak se nám vyvíjí ve městě nezaměstnanost, což je teďka i vzhledem ke koronavirové situaci nejvýznamnější ukazatel. Budeme se snažit najít taková opatření, která nám pomůžou v rozvoji místní ekonomiky. Výsledky průzkumu pak poslouží při zpracování koncepce místní ekonomiky, kterou připravuje radnice. Snídaní s podnikateli pořádá město už po několikáté. Jednou za rok, rok a půl se chceme potkat na neformálním setkání, kdy město informuje o tom, co je nového, co chystá, a vlastně to samé dělají podnikatelé, buď se doptávají, nebo nás informují o jejich novinkách. Mám pocit, že to funguje. Jedna věc je v tom, že se nám vracejí a na tu snídaní chodí znovu. A druhá věc, že ty vztahy a kontakty jsou navázány, takže když něco potřebují, tak se obrátí přímo. A mám pocit, že to je to, co nejvíc potřebují, tu otevřenou přímou komunikaci, vyřešení problémů, a že s ostatním si naši místní podnikatelé většinou umí poradit sami. Takže snídaně plní to síťování a navazování kontaktů. A vedení města probíralo s podnikateli i další témata, stavbu kulturního centra, průmyslový areál Tesla nebo přípravu územního plánu.